dva rody, vznešené a mocné stejně, v překrásném Koenigu, kam vás teď zvem. Krev krví znovu sváčí beznadějně, starou zášť živí novým plamenem. Z těch beder znesvářených do krve vzdor hvězdám vzejde milenecký pár. Smrt těch dvou milenců však teprve pohřbí ten starý rodičovský svár. O jejich lásce k smrti předurčené, o nenávisti rozhádaných rodin, která ty děti do záhuby vžene, se hrajeme hru v trvání dvou hodin. Když něco pokazíme, dobře víme, že s vaší pomocí to napraví. Jak vidím Monteka, nic mě nezastaví. No, protože hned zdrháš. Udatnej, by se mu postavil. Když se rozčílím, postavím se každému Montekovi. Chlap, ženská, všecko jedno. K tomu říkám síla. Takže on se postaví i slabýmu pohlaví? No, když se jim jednou postavím... Tak se na tom stojím. Mužský přede mnou uhnou, ženský se pode mnou prohnou. Ženský vinek, včetně feministek. Tenhle spor se týká jen pánů a nás. Jejich bodyguardů. Všecko jedno. Já budu krutej ke všem. Nejprv udeřím na pány. A potom... se vrhnu na pany. Nepřežije ani jedna. Ani jedna? Ani jedna. Chápej to, jak chceš, ale má to pronikavý smysl. Jen aby pronik tam, kam má ten tvůj smysl. No, když mu zvednu náladu, pronikne i kam nemá. A hned se tam cítí jako ryba ve vodě. Treská. Nebo troska. Obnaž svůj nástroj. Kde jsem někdo od Monteku? Musíme je vyprovokovat, ať nás vyprovokuje. Potom budeme v právu. Projdu kolem nich a provodnu je výsměšným pohledem. Uvidíme, co to s ním udělá. A nebo neudělá. Vypláznu na ně jazyk. Když si to nechají líbit, znemožňují se před náma. Poserové. Vyplazujete na nás jazyk, pane? No, je to můj jazyk, pane. Vyplazujete váš jazyk na nás, pane? Nevyplazuji svůj jazyk na vás, pane, pouze vyplazuji jazyk, pane. Vy se chcete hádat, pane? Hádat? A co vás nemá, pane? Tak pojďte, jestli jste chlapi. Zehoři, předveď tím, co umíš. Ne!
Zbláznili jste se? Nechte toho! Kam jste dali rozum? Co je to tady za randál? Podejte mi zbraň! Rychle! Berle mu dejte, co by dělal se zbraní! Kapulete! Ty lumpe! Pojď na něj! Ani hnout! Žádné račky nestrpím! Třikrát už kvůli marnivému slovu jste vy dva Monteku a Capulete v Králově poli rvačkou rušili náš mír. Jestli ještě jednou narušíte mír Koenigu, splatíte to životem! Teď se rozejděte. Ty, Capulete, půjdeš se mnou hned. A ty, Monteku, přijď odpoledne na magistrát, kde konává se soud. Tvůj případ hodláme tam rozhodnout. Pod trestem smrti! Rozejděte se! Co, Romeo? Kde byl dnes celý den? Té rvačky zůstal, doufám, ušetřen. Hodinu dřív, než se zlaté slunce zjevilo v okně výchru jak Bůh, sklíčená mysl vyhnala mne ven. Došel jsem až k zamilovanému háji, na západ od královopolského nádraží a spatřil vašeho syna bloudit vítřním časem. Chtěl jsem jít za ním. On se mi však ztratil a jako stín mi zmizel mezi stromy. Tihle ho zlá a černá melancholie. A nikdo neví, co mu vlastně je. Opravdu, tetičko, netušíte nic? Ne, nevím nic, on mi nic neřekne. Je přece způsob, jak to zjistit, ne? Zkoušeli jsme to všichni, nejen já. Vědět, kde vzal se jeho zármutek, věděla bych také, kde mám hledat lék. Ustupte stranou, jestli prosit smím. Já důvod zármutku z něj vymámím. K tomu já ráda ti poženání dávám. Kéž ti to poví. Pojďte se mnou, madam. Bratranče, dobré ráno. Teprv ráno. Odbylo 9. Jak se vleče smutek. Byl to můj otec, kdo tak rychle utek? Proč za starvačka? Nic neříkej, vím své. Oni se vraždí z nenávisti, ale já se vraždím z lásky. Vražedná lásko, něžná nenávisti. Ty velké něco vzešlé z ničeho. Ty tího lehká, vážně lehkovážná. Jsi pírko z olova. Jsi jasný dým. Jak to by lásko, lásku necítím. S Bohem. Počkej, nechávej mě tady. Když půjdeš sám, ublížíš mě i světu. Ale teď vážně, koho miluješ? Mám ti to za 5 nebo za 5? Něco ti poradím. Pusť lásku z hlavy. Pustit lásku z hlavy? Zkus mi radit znova. Krk za to dám, že dojde na má slova. Monteka, stihne stejný trest jak mě, když porušil by mír. Se dokážem žít spolu v míru, jak už na to máme. Oba jste stejně vážení a ctění.
a dlouhý svár vám byl jen ke škodě. Teď však k mé prosbě, jak mi odpovíte? Ten řeknu znova, co už dávno víte. Můj synek ještě musí poznat svět. Je příliš mladý, sotava 14 let. Neplechá mi se, pravda, provinil. I průšvihy naše jméno pošpinil. Ale polepšovna není na místě, rozhodla. Krutě, výchovná komise. To už váš klášter bude vhodnější. Přátelé, zvu dnes večer na banket, co pořádám už pěknou řádku let. A vy, opaté, patříte k těm nejlepším. Prosím vás, přijďte, zvu vás, jestli svým. Pojďme. A ty koukej mazat, honem, lidi. Královo pole pěkně celé uvědí. Tady máš seznam pánů vzácných dám, které mým jménem dneska pozveš k nám. Pojďme. Tady máš seznam pánů vzácných dam, které mým jménem dneska pozveš k nám. Nenadarmo se povídá, že krejčí se má držet kopita, švec náprstku, rybář štětce a malíř udice. A já mám koukat mazat. Ale ať koukám, jak koukám, nevykoukám nic. Čemu je mi list, když neumím číst? Já jsem přes počítače. Já jsem intelektuál. Ale tam zrovna jeden jde. Dokonce dva. Na to je prý nejlepší trocel. Na co, prosím tě? Na polámanou lásku. Bláznil se z Romeo. Dobrý den. Umíte číst, pane? Seznam hostů. Poslanec Škarvada s dcerami. Senátor Sochor a jeho sestry. Ctihodná vdova madam Korčeková. Pan Zlatuška a jeho neteře. Mojmír Křetínský a Pavel Zezula, strýc Kapulet a jeho choť a dcery, sestřenka Rozalina z Livii, Robert a jeho bratranec Tybalt, Lukáš s Rostomilou Helenou. Moc krásná sešlost. A kamže mají přijít? K nám? Na večeři. Kam? K nám? Kam k vám? Do domu mýho pána. A kdo je tvůj pán? Měl jsem se zeptat dřív. Já vám to řeknu i bez ptání. Můj pán je zámožný a velký, no zkrátka Kapulet. A jestli vy nejste zrovna od Monteku, přijďte taky, bude vínko. Jste s Bohem, pane. No, na téhle hostině u Kapuletu bude i tvá milovaná Rozalina. A s ní i všechny krásky z Kéniku. Jdi tam a střízlivě porovnej její tvář s ostatními. A v tu ránu se tvoje labuť změní v černou ránu. Já nepůjdu tam hledat novou krásku. Já chci jen znovu vidět svoji lásku. Kde je můj synek? Chubo!
Jakože kdysi bývala jsem pana, už jsem ho volala. Hej, broučku, kde jsi? Bože, chraň, kde jen vězí Juliane! Tady jsem, kdo mě volá? Tvá matka. Tady mě máte. Co si přejete? Jenom pár slov. Nech nás tu chvíli, chůvo. Chceme být sami. Vlastně tu buď s námi. Ať to všechno slyšíš. Bude to tak lepší. Z mého syna už je mladík. Víš to nejlíp. Vím, kolik mu je na hodinu přesně. Bude mu 14. Vsadím svých 14 zubů. Proč by taky nežil, když mám jenom 4? Zále je čert, že mu není 14. Kdy máme dožínky? Za 14 dní a kousek. Kousek, ne kousek, noci posledního července je mu 14, dejte na mě. Před 11 lety jsem ho odstavila a vidím to jako dneska. Byla zrovna válka v televizi. Sedím na sluníčku pod holubníkem, k prsu přiložím pelíněk. Vy a pán se tehdy byli v Oltecu, to je paměť, co? Jak říkám, když tohle moje třeštidlo se lízlo pelínku na mém prsu, vyprsklo, pustilo prs a bylo pokojení. 11 let je to už 11 a on už uměl stát. Co stát? Podle mě běhal jahobovec. Stačí, chlubo, prosím tě, už dost! Však já už mlčím. Pěknější děťátko jsem nekojila. Jenom se dožít toho, až se oženíš. Co já bych za to dal? Juliáne, jaký trest za své prohřešky si vybereš? Polepšovnu, jak rozhodla komise? Nebo klášter, jak smluvil tvůj otec s opatem? Užij si dnešní večírek na rozloučenou. Milost paní! Milost paní, hosti jsou tu! Prostřelili dávno a po vás je zhánka. Po vás, mladý pane, taky. V kuchyni peklo, všichni hledají chůvu, nic není, jak má být nikdo na svém místě. Já jdu nosit na stůl. A vy pojďte taky. A aspoň měli byste. Půjdem jen na skok. Čímže zaskočíme, skočíme si a pak se vytratíme. Mně není do skoku. Dejte mi baterku, ať posvítím si na tu černou chmuru. Ne, Romeo, ty musíš tančit s námi. Amor má křídla, tak ať ti je půjčí. Hned budeš létat, plesat samou láskou. Já mu už jednou pěkně naletěl a teď tom těžce lítám. Pozvedni mysl, ať je pronikavá. Pak lásky plně obtěžkej svou lásku. Je láska něžná, prudká je a krutá. Dovede bodat jak ostrý trn. Když krutá je, buď na ní krutý taky. Když bodne tebe, bodni ty zas do ní. Dejte mi pouzdro, já se do něj schovám. Chci krásnou masku na ošklivou tvář. Zvědavé oko obhlíží mé vady. Mně je to fuk, ať maska zrudne za mě. Jdem na to. Zabušíme, vlezem dovnitř a každý z nás si pěkně skočí s dámou. Zdal se mi sen. Jak úžasné, mě též. O čem byl? Že sny jsou často lež. Ve spánku. Lež však pravdou může být. Královna map tě přišla navštívit.
Porodní bába elfů je nevětší než achát, jaký dává na oděvstěný pan Konšel na svém prstenu. Po nosech spáčů projíždí se ráda se spřežením, co skoro není vidět. Z dutého oříšku je její kočár. Dlabal jej červ a pilná veverka, ti staří mistři elfích kočárů. Z pavoučích nožiček jsou v loukotě a střížka skřídel lučních kobylek. Postranky z pouhých pavučinek jsou, ohlávky spíchí měsíční svit v tůních. Byč z kosti cvrčka babím létem švih, kočí je komár v šedém hacafráčku, menší než červík, který líným dívkám prý občas hlodá v prstech jako svrap. Tak noc co noc map rozváží všem sny. Milencům zdá se hned jen samá láska. Slouhové ve snu ohýbají záda, soudci! Ti ve snu chňapou po úplatcích. Rty dam by ve snu zlívali i tmu. Ovšem, map často přidělí jim puchejř, to když jim v noci bývá cítit z úst. Když přes nos přejede map Dvořanovi, hned ve snu vyčmuchá si protekci. Když pod nosem zašimrá velebníčka ocáskem obročního prasete, zdá se mu sen o krásných prebendách. Když po krku zas přejede vojákovi, hned krásně ve snu podřezává hrdla o léčkách sní a průlomech a mečích, o přípicích až do dna. Pak ve snu slyší burácí rachot bubnu, on vyskočí! Zamumlá modlitbu a zase usne. Ta známá map to je, co v noci ráda splétá koňské hřívy, špinavé vlasy suchá do chumlů, kdo rozplete je, pozná zlobu elfů. To je ta můra, která tlačí dívky, když ulehnou a učí je, že sténat pod tíhou mužů patří k dobrým mravům. To je ta... Mlč už, Merkučio, mluvíš o ničem. Jistě, mluvím přece o snech. Výplody jsou to jalového mozku, zrozené z ničeho, jen z planých představ, co rozplynou se rychle jako vzduch. A nestále jsou jako pouhý vítr, který se dvoří severnímu ledu. Pak zmrazen chladem odvane se pryč. K vlahému jihu, skrápěnému rosou. No, to je tvůj vítr nám právě vyfouk jídlo. Kdo přijde pozdě, přijde o večeři. Jdem příliš brzy, myslím. Neboť tuším, že cosi strašného a osudného se chystá ve hvězdách. A začne to právě dnes večer tady na hostině. A ukončí to ten můj marný život předčasnou splátkou ohavné zlé smrti. Ať kormidelník mého osudu řídí mé kroky. Pánové! Jdem na věc. Kde je pekoun? Proč nám nepomáhá sklízet? Odnes někdy talíř? Utřel někdy talíř? Když se o veškerou čistotu máš starat dva páry rukou a ještě k tomu špinavejch. Je to pěkná špína. Ten příborník odsuň. Buď ty lásky a vyšetři pro mě kousek marcipánu. A ať jsem vrátný ustí Zuzku a Hru. Jo.
A taky Tondu a Pekouna. Jo. Máš nás tady, očde. Hledají vás! Volají vás! Schání vás! Prosím vás, aby nikde! Koukejte mazat do velkého sálu! Jak můžeme být tam, když jsme tady? Pohyb, chlapci, hoďte sebou! Schutí do toho, půl je od toho. Vítejte, páni! Všechny dámy, které nemají kuří oka, budou tančit. Tak, milé slečny, která z vás si teď troufne říct, tedy, která z vás odmítne a přizná tak kuří oko? Doběhl jsem vás! Vítejte, pánové! I já, když si skrýval tvář za masku a do oušek krásných dam, šeptal krásná slova lásky. Ale to už je dávno, to už je dávno. Vítejte, páni! Muzikanti, hrajte! Udělejte jim místo, dívky, do tance. Ty masky přišly nečekaně vhod. Víte, pán drahá, my dva už máme odtancováno. Kdy my dva jsme, řekni, byli na poslední maskách? To bude víc než 30 let. Kdo je ten mladík, jenž ozdobou je tamhle té dámy? Nemám zdání, pane. Vedle něj zhasne každá svíce. Na tváři noci žehne jak náušnice. Jak diamant, jak nejkrásnější skvost. Až za hrob krásný, krásný na výsost. Vedle něj hasne každá krasavice. Vrány jsou oni. On je holubice. Až skončí tanec, všimnu si, kde stojí. Do jeho ruky šťastně vložím svoji. Rosalina, co je to za otázku? Teprve dnes jsem poznal pravou lásku. On taky pozná už jen podle hlasu. Kudy vidíku? Tomu říkám drzost. Vetřel se k nám a v masce, co se šklebí. Přišel se nám jen vysmívat ten prevít. Při cti a slávě rodu Kapuletu nebude hřích, když zabiju tu sketu. Ty přímo běseníš, máš na druhou steku? Je tady strýčku, jeden od Monteku. Vetřel se k nám jako sprostý, drzý fracek. Urážka je to, výsměch, provokace. Romeo. Romeo, ten darebák. Jenom klid, prosím, Romeo nebýt. Chová se jako pravý kavalír, je píchou Koenigu a u všech má pověst ctnostného muže velmi dobrých mravů. Já za nic na světě si nepřeju, aby v mém domě došel pohany. Buď trpělivý, nevšímej si ho, je to má vůle. Máš-li ke mně respekt, kruč se a přestaň mrtat s očí blesky. To napáhle se přece nehodí. Velmi se hodí. Když ho vyhodím, vetřelec je to! Vyhodíš ho? Zůstane tu, až mi teď povídám.
Mé vlastní domě mi chceš poroučet? Vyhodit chceš ho rvát se mezi hosty? Tak pozor, ty kohoute. Kulničku na dřív mi z domu dělat nebudeš. Vždyť je to, stričku, ostuda. Co? Ostuda říkáš, ty drzoune. Tak tohle tě přijde, tam říkám zase já. Takhle mi odmlouvat. Mám toho dost. Jen pokračujte, přátelé. Buď sicha, to volte já. Víc se dá, povídám. Já už ti zavřu. Jen tak dál, přátelé. Přesu se zlostí. Svou má se mnou vztek, že ovládnout se musím na venek. Ustoupím. Dobrá. Ale Montek pozná, jak moje pomsta dokáže být hrozná. Jestli má ruka nevhodně a směle znesvěcuje tvou dlaň, tu svatyni, pak rty, ať jsou poutníci, co uzardila, svým něžným hříchem ten hřích odčiní. Mé rty jsou poutníče jen na modlení. Tvé mlčení je pro mě požehnání. Tvůj polibek mi zertu vinu smil. Ty mé teď nesou dvojnásobný. Polibek napraví, co pokazil. Jen polibkem. Ty líbáš jako z knih? Osud tomu chtěl. Na prahu ráje zírám do pekela. Onem pryč, lepší to už nebude. Strach, můj zrádný osude. Pánové, kampák, vy už odcházíte? Chystá se právě malé občerstvení. Co se dá dělat? Díky, že jste přišli. Dík, pánové, a dobrou noc vám všem. Posvítej jim a pak půjdeme spát. Už se nám nějak připozdilo. Já si jdu taky lehnout. Syn Křetínského. Bude po něm dědit. A ten, co vychází teď ze dveří, to bude, myslím, mladý Zlatoška. A tam ten za ním, ten, co nechtěl tančit. To nevím, pane. Tak se by jí zeptal. Romeo je to! Montek Romeo! Jediný syn vašeho nepřítele! Má lásku. Z nenávisti zrozená. Má lásku. V lůně zášti splozená, sotva se rodíš, rodem zrazená. Osudná lásko, vyvedla jsi to skvěle. Milovat musím svého nepřítele. Co je to za nesmysly? Říkanka. Už jdem. Ti vetřelci jsou pryč, tak pojď. Bývalé lásce už je odzvoněno a nová se teď bere o svá práva. Ta kráska, pro níž kdysi vzdychal jenom
už krásná není, to se v lásce stává. Jak bude Montek synu Capuletů vyznávat lásku, když je nepřítel, když k němu nesmí, ač by tolik chtěl? Však jejich touha nenechá se zmást, z té strasti vzejde nevýslovná slast. Můžu jít pryč a srdce nechat tady? Kde vězíš, Romeo? Hej, Romeo! Má rozum a dávno chrápe doma v posteli, dej na mě. Běžel jsem, přelez přes zeď do zahrady. Zkus zavolat. Zaříkávat ho budu. Hej, Romeo, ty cvoku zamilovaný. Učiň se vzdechem a zjev se nám. Frkni nám z nosu nakažlivý rým, předveď nám třeba lásku neocásku. Tu drbnu Venušivem za uši a Amorovi sundej z očí pásku. Neslyší, nehne se a nepípne. Mrtvej brouk. Dobrá, zkusím zaklínadla. Při jasných očích zářné rosaliny, při čelu bílém sítě rudé mretu, při její nožce stehně, co se třese, i při tom, co má ještě trochu výš. Tě zaklínám, zjev se nám, zjev se nám! Určitě bude tady mezi stromy. Ve vláhé noci hledá útěchu. Je slepý, lásko, ve tmě zabloudil. Pod mější plásky nezasáhne cíl. Určitě leží někde pod třešní a čeká, že mu spadne do klína šťavnatá, sladká, něžná třešinka. Třešinku třeba ráz neutrhnout, Romeo? Dřív než jí zobne jiný ptáček? Dobrou noc, Romeo. Jdu domů. Nechce se mi spát na studené zemi. Půjdeme. Půjdeme. Je marné hledat toho. To nechce sám být nalezen. Kdo nezná rány, posmívá se jizvám. V tom okně svítá Julián. Už vychází jak slunce za rozbřesku. I když nic neříká, já vím, že mluví očima. Já odpovím. To nejde. Můj bože. On mluví. Mluv dál, můj zářný anděli. Romeo. Romeo, proč se Romeo? Zavrhni, otce, odhoď své jméno. Nebo když nechceš, přísahy mi lásku a já se zřeknu rodu Capuletů. Mám promluvit a nebo ještě počkat? Jen tvoje jméno je můj nepřítel. Co je to jméno? To, čemu se říká růže, pod jiným jménem vonilo by stejně. A kdyby Romeo měl jiné jméno, zůstal by pořád stejně dokonalý. Romeo, prosím, odhoď svoje jméno. Vezmi si mne. Beru tě za slovo. Řekni mi, má lásko, a tím mě pokřtíš znova. Už nejsem Romeo, chci být tvá láska. Kdo jsi, že skryt počeným pláštěm noci mi vpadáš do řeči? Já nemám jméno. A vůbec nevím, jak ti říct, kdo jsem.
Posvátná lásko, já nemám rád své jméno, neboť mé jméno je tvůj nepřítel. Napíšu je a pak je roztrhám. Víď, že jsi Montek jménem Romeo? Já nejsem nic, co nelíbí se tobě. Kdy jsi tu vzal? Co je to za nápady? Zahradnice je vysoká a přilézt se jen tak nedá. Když tě tady najdou, čeká tě jistá smrt, vždyť víš, kdo jsi. Na křídle lásky přilétl jsem zeď. A nyní je každá zeď na mou lásku krátká. Zabijí tě, když tě tu uvidí. Schovám se před nimi do pláště tmy. Jak jsi mě našel? Kdo ti řekl, kde jsem? Láska. To ona přivedla mě sem. Ještě, že tvář mi halí maska noci. Jinak bys viděl, jak jsem rudý studem, že slyšel, co jsem řekl. Co mám dělat? Říct zpět svá slova? A říkat, co se sluší? S tím je teď konec. S Bohem, dobré mravy. Dobrou noc. Dobrou noc, můj nejmilejší. Ke šťastný klid nám srdce ukonejší. Juliane! Tři slova, Romeo, pak dobrou noc. Jestli máš se mnou čestné úmysly a chceš si mě vzít, dej mi zítra zprávu po někom, koho pošlu, kdy a kde se bude konat svatba. Vše, co mám, ti složím k nohám. Půjdu za tebou, můj pane, třeba až na konec světa. Juliane, už běžím. Jestli to však se mnou vážně nemyslíš, přísahám. Juliane, už běžím. Abys mě nechal mému zármutku. Zítra ti pošlu vzkaz. Za otcem Vavřincem chci teď rychle jít. Mou velkou lásku musí posvětit. Úsvit už usmál se, obloha tmavá, se v pruzích světla barví do krvava. Zrudlá jak opilec, noc na obloze, frávorá z cesty slunci v jeho voze. Než slunce vlije radost do duší, rozjasní den a rosu osuší, nazbírat musím plný košík trávy, bylin i jedů, květů plných šťávy. Země je matka, co všechno živé rodí, je také hrob, kam všechny doprovodí. Však z lůna hrobů bují život znova. Země je chůva, co své děti chová v náruči štědré, velké nekonečně, bohaté, dobré, jako život věčné. Mocná je síla, kterou najít lze v kameni, květu, listu, lodyze. I z věcí zlých lze získat užitek. Když víme jak, i jed se změní v lék. A věci dobré, když je zneužijem, změní se v jed. A my jej potom pijem. Zlo občas v dobro obrací se v nás. A sama ctnost nám může zlámat vás. Tenhle můj křehký, nerozbitý květ působí jako lék i prudký jed. Opojnou vůní rozproudí krev prudce, když ho však pozřeš, zastaví ti srdce. V lidech i květech dvě síly se sváří,
Jedna je láska, druhá všechno maří. A když ta horší z nich tu lepší srazí, červ smrti dokoná své dílo zkázy. Dobrý den, otče. To, že jsi tak brzo vstal, je podezřelé. Něco tě trápí, něco klid ti bere? Já... Mohlo se také samozřejmě stát, že Romeo dnes neráčil jít spát. Celou noc jsem byl v sedmém nebi. Mladý pan zhřešil. S Rosalinou, že bych... Já zapomněl už jméno Rosalina a s ním i kletbu, kterou připomíná. A dobře děláš. Tak proč si nemohl spát? Všechno vám, otče, vypovím. A rád. K přestřelce došlo v domě Capuletu. Zasažen byl jsem střelou lásky v letu. A ranu oplatil. V mých silách není vyléčit velmi vážné poranění. Již utrpěl jsem já i nepřítel. Ujměte se nás, jako léčitel. Co mi to říkáš, rovna jasné není. Jen jasná zpověď vede k rozhřešení. Jasně vám říkám. Synek Capuleta se včera stal středem mého světa. Já mu dal srdce, on své mi dal. A nyní chceme, abyste požehnal registrovaně našemu svazku. Pomůžu ti. I když proč, to sám nevím. Snad proto jen, že po tom sňatku, kdo ví, nenávist skončí mezi dvěma rody. Dokud je žhavé železo, chci kout. Jen klid, kdo spěchá, může zakopnout. Sakra vězí ten chlap Romeo. Spal vůbec doma? Doma nebyl jistě. Řekl mi to jejich sluha. Ta bledá holka, co srdce má jak kámen, ta Rosalina, ho trápí tak, že on pak vyvádí jako cvok. Tybalt, ten Capuletův synovec, prý Romeovi poslal domů dopis. Krk za to dám, že ho vyzval na souboj. Romeo jistě odepíše. A co je na tom, umí přece psát. Chci říct, že výzvu přijme a pak odepíše toho, kdo mu píše. Dobré ráno vám oběma. Já že vás vyšplouch. Jak? Zdej se po francouzsku. Jistě víš, co tím myslím. Láska je uslintaný idiot, který s vyplazeným jazykem poskakuje po světě jako šašek a jenom kouká, do jakého otvoru by vlezlo to jeho poblázněné, stopořené žezlo. No tak už dost. Už dost. Chceš, abych přestal, když má výmluvnost dosahuje netušené hloubky? Tvůj proslov byl až příliš dlouhý. Ale já bych ho zase pak zkrátil. Má výmluvnost by dosáhla vrcholu a pak by zase klesla. Připlouvá koráb? Plachta na obzoru? Ha ha ha.
Přeju dobré jitro, páni. My vám dobré poledne, madam. Cože? To už je poledne. Může mi někdo z vás říct, páni, kde bych našla mladého pana Romea? Já vám poradím, kde ho hledat, ale až ho najdete, bude už o trošičku starší. Já jsem nejmladší toho jména. Horšího Roma nenajdete, za to vám ručím. Pro mě bude dost dobrý. Horší bude dost dobrý, to je dobrý. Jestli jste mladý pan Romeo, mám pro vás sdělení důvěrného rázu. No to je nadělení. Chce ho klofnout, babka! Kuplíctví je to. Madam je dohazovačka, ohoho. A co mi dohazuje? Zajíčka v pytli. Zboží lehčího rázu a bez záruky. Navíc prošlé. Čuchám. Ah, prosím, minu. Já padám, madam. Kdo je ten, co si tu na mě otvírá tu svou nevymáchanou hubu? Jestli si na mě bude vyskakovat, já mu zatnu ti pec, až celý schlípne. Prvít jeden. Na slovíčko, mladý pane. Julián mi řekl, že vás mám najít. Neřeknu vám teď, co vám vzkazuje, ale jedno vám řeknu. Jestli to s ním, jak se říká, nemyslíte vážně, byla by to od vás ale strašná neomalenost. Klamat nezletilé mládence je vždycky moc špatné, ale podvést ho, to by byla teprv nestydatost. Vždyť je to teprv štěně. Jděte za ním a řekněte mu, ať se co nejdřív dostaví do otce, do cely otce Vavřince. Ten nás vyspovídá a pak hned registrovaně oddá. Dnes odpoledne ho tam máte. Kéž požehná vám Bůh. Kde Vězíchůva? Kde by to odešla? Do půl hodiny tu měla být. Možná ho hledá. Ne, spíš se loudá. Už jde. Tak mluv. Co mi neseš? Setkali jste se. Mluv, milá Chůvo. Bože, ty jsi smutná. Fuj, nech mě vydechnout. Nohy mě bolí. Klouby necítím. Dám ti své klouby, ty mi dej své zprávy. Svět se snad nezboříš, chvilku počkáš. Vždyť sám vidíš, že mi došel dech. Popadáš dech a dechem klidně plýtváš, když mi tu říkáš, jak ho popadáš. Říkáš mi dlouze, že nemůžeš mluvit, radši mi stručně řekni, co máš říct. Jsou tvé zprávy dobré nebo špatné? Tohle mi řekni. Podrobnosti viny. Dobré nebo špatné, chci to vědět. Hned. Ty jsi tomu dal. Vybrat si Romea. Tomu říkám trefa. Romea. Jeho tvář ujde, to se musí nechat. Za to jeho noha nemá konkurenci. Jeho tvář a jeho tělo, darmo mluvit, ale není na dně. Že by byl zdvořilost sama, to teda rozhodně není. Ale milej je jak beránek. No co, kdo chce tam, pomozme mu tam. Pán Bůh s tebou, chlapče. Už jste obědvali? Ne, ještě ne. Co říkáš, dávno vím. Ty bude svatba, to chci slyšet, mluv. Bože, ta hlava na tisíc kusů se mi rozkočí. Ten kříž. Tam ne, víc vlevo je to. Takhle mě honit jako nadmutou kozu. Po městě běhat, no to je pro mě smrt. To je mi líto, že ti není dobře. Chůvičko, Chůvo, řekni mi, co vzkázal.
Moc hodný pán to je. Poctivý a ctnostný, zdvořilý, laskavý a čestný k tomu. A vzkazuje ti, že... Kde je tvá matka? Kde je má matka? Doma, kde by byla? Co je to za řeči? Moc hodný pán je to, poctivý, laskavý a čestný k tomu. Kde je tvá matka? Maria, pano, ty jsi jak splašený, to je mi chování, to je tvůj vděk. Uuu, ty klouby, ty klouby, příště si běhej za Romem sám. Nech už těch nářků, co řekl Romeo? Máš dovolení jít dnes ke zpovědi? Mám. Tak honem běž za otcem Pavřincem. Za štěstím letím, jak bych křídla měl. Kéž tomu sňatku nebe požehná a zítře, kať nás nevytrestá žalem. Dobrý den přeji, pane zpovědníku. Už raději pojďte, vezmeme to zkrátka. Vždyť jinak hrozí, že budete svoji dřív, než vás v jedno svatá církev spojí. A jak teď říkám, pravím to jen maně, spojeni budete registrovat. Pojďme pryč, Mercutio. Moc tě prosím. Na každém rohu stojí kapulet. V horkém vzduchu visí další rváčka. V takovém horku, horké hlady jdou. Kapuleti jdou! Tak je nech jít. Než sem dojdou, možná pojdou. Zdravím vás, páni. S jedním z vás chci mluvit. Mluvit jen s jedním z nás? Přidejte něco, pane. Ránu byste neměl, pane. Tamhle jde můj člověk. Váš člověk? Vaši livrej nenosí. Romeo. Láska, kterou k tobě cítím, mě nutí k vyznání. Jsi darebák! Mám důvod tě milovat, Tybalte, což vysvětluje, proč tvé urážky mě nerozčílí. Ale darebák nejsem. To si piš. S Bohem, vidím, že mě neznáš. Takhle se nevymýkneš, chlapečku. S urážek vůči mě. Tybalte, nikdy jsem tě neurazil. A mám tě radši, než si můžeš myslet. Brzy však poznáš příčinu mé přízně. Ctím tvé jméno. Milý kapulete, jako své vlastní, tak se uklidni. Takhle se pokořit? Fuj, nestydíš se? Tybalte, pozor, uteče ti krysa. Mercutio. Co po mně chceš? Pro začátek jeden z těch 9 životů, ty kocoure. Pane, nechte toho. Já jsem připraven. Tak pojďte, pane. Pane, nechte toho, starosta Kenning u ulicí hrvačky zakázal. Tybalte, Mercutio. Můj bratranec právě dostal smrtelnou ránu, protože Tybalt, ten Tybalt, který se před hodinou stal mým příbuzným, mě urazil. Tvá krása, Juliane, ze mě dělá zbabělce. Služivý Tybalt se znova vrací!
pyšný jak pav, že zabil Merkučia. Smířeme ohledy stranou. Ruku, ať vede mi jen zuřivost. Kumpána sdělal mu na tomto světě. A doprovodíš ho i na onom. Jak myslíš? Já! Odemu teď, Romeo! Ty Balde zabit! Policajti se mnou! Starosta tě potrestá, když ti tu najdou! Nestůj tu, jak solný slob, a utíkej! Osud si se mnou zahrává! Na co čekáš? Kdo tu rvačku vyprovokoval? Pane starosto, popíšu vám přesně, jak došlo k té osudné šarvátce. Zde leží Tybalt, zabit Romén, protože předtím zabil Merkučia. Tybalt, můj synovec! Syn mého bratra tu leží zabit. Jak hnusná chátra jsou Montekové. Spravedlivý hněv teď musí pomstit naši krev. Kdo tu řeš začal? Řekni, Benvolio. Tybalt! Věřte mi, že tak to bylo. Romeo chtěl nejdřív přesvědčit, jak nesmyslný je ten svára a jakou nelibost ve vás vyvolá. Ať mluvil smířlivě, klidně, pokorně a slušně. Tybalt byl hluchý ke všem domluvám a zákeřným úderem napadl Merkučia a utek. Za okamžik byl však zpátky a Romeo že ho vlád svůj hněv. Dřív než jsem je mohl dostat od sebe, statečný Tybalt ležel bradou vzhůru. Když Romeo viděl ho mrtvého, obrátil se a utek z místa činu. Za tu bitku, pane starosto, Tybalt nese vinu. Já vím, že lže, ač tváří se jak svatý. Vždyť je to Montek, tudíž zaujat. 20 jich nejmíň na Tybalta bylo. Míň by ho totiž nikdy nezabilo. O právo prosím, proto žádám znova. Smrt Tybalta, ať splatí Romeova. Zabíjel jeden, zabil i ten druhý. Kdo bude splácet ty vražedné dluhy? Romeo, ne! Svou chybou dobrokonal, jen předjal to, co plyne ze zákona, když prostou vraždu přítele sám stil. Msta není zákon! Sám se odsoudil! Romeo musí okamžitě odsud. Když neposlechne, spečetí svůj osud. Ta těla odneste. A vězte každý, že vraždí ten, kdo nepotrestá vraždy. Změkčenou lítostí nedám se svést. Prosby a nářky nezmírní můj trest. Vyhnanství.
Vždyť, Romeo, mé světlo v temnotách. Na křídla noci ulehně jak sníh. Buď bílou vločkou na havraním pírku. Přijď, milá noci, něžná černovlásko, a dej mi Romeo. Až umřu, vrátím ti ho zpět. Kupu hvězdně udělej. Rozhodě po nebi, až zkrásní tak, že svět se zamiluje do noci a přestane už vzývat žnoucí den. Tak co pak je? Proč lomíš rukama? Tybalt je mrtev. Romeo je vyhnán. A vyhnán je, že zabil Tybalta. Romeo prolil Tybaltovu krev? Zabil ho. Zabil, pane, on ho zabil. Tybalt je mrtev. Romeo je vyhnán. Romeo, vylez. Přestaň se už bát. Neštěstí k tobě vzplálo velkou láskou a za ženu máš paní pohromu. Jak zní můj ortel, otče? Co mě čeká? Rozsudek nad tebou byl vynesen. Co jiného mám čekat, nežli smrt? Soud byl k tobě mnohem vlídnější. Jen vyhnanství, ne smrt. Svět končí za hradbami Kénigu. Dal jsou jen pekla, očistec a mučení. Nerouhej se, ty nevděčníku. Vyhnanství místo smrti to není milost, co? Muka to jsou. Nebe je tam, kde žije Julián. Někdo jde honem, vstaň a schovej se. Běž vedle, běž. Už běžím. Chováš se jak pitomý. Už jdu, už jdu. Snad nehoří. Kdo je a co chcete? Puste mě dovnitř a já vám to řeknu. Jdu od pana Juliána. A tak to pojďte dál. Důstojný otče, kde je Romeo? Opil se vlastním pláčem. Tady leží. Náš pán je na tom stejně, na chlup stejně. Souznění duší, můj ty smutku. Uvo. No tak, až umřem, bude zase dobře. Co Julián? Mluvila jsi přece o něm. Myslíš si, že jsem obyčejný vrah? Krví jsem střísnil naše mladé štěstí. Krev Capuletu je též jeho krev. Nic neříká. Jen pořád brečí, pane. Na postel sebou mrskne, pak zas vstane. Tybalte! Volá hned zas Romeo. Pak padne znova na postel. Zadneš ty, zoufalče! Jsi vůbec muž? Jak muž sic vypadáš, však vyvádíš jak ženská. Že jsi zabil Tybalta, chceš zabít sebe. Tybalt tě chtěl zabít. Ty jsi zabil Tybalta. To je tvé štěstí. Odejdi dřív, než rozestaví stráže, protože pak bys nemohl do Řečkovic, kde zůstaneš, než nastane čas oznámit sňatek, smířit přátele, požádat starostu o odpuštění a přivítat tě zpátky v Kénigu. Mám vám dát tenhle prsten, pane. Ale pospěšte si, už se připozdilo.
Hned se cítím jako vyměněný. Už běž. A zdržuj se v Řečkovicích. Vyhledám tvého sluhu a ten tě čas od času spraví o všem dobrém, co se tady stane. Podej mi ruku, mladý pane. S Bohem. A dobrou noc. Ty už chceš jít? Teď ještě není ráno. To byl jen Slavík, skřivan ještě ne, co vyplašil ti pronikavým zpěvem. Skřivan tu je a ohlašuje úsvit. Když půjdu, budu žít, když ne, zemřu. Buď s Bohem, lásko, je čas jít. Můj pane, lásko má, už odcházíš. Každý den, každou hodinu mi piš. Klamou mě oči, nebo jsi tak bledý? Krev stváří lásku, žál vždy upije. I ty jsi zbledla. S Bohem. Adie. Pořád pláčeš pro bratrance, chlapče? Ty Balta pomstíme, jen žádné strachy. Už nepláč, zlato. Já mám dlouhé prsty. Do Řečkovic, kde prý se zdržuje. Pošlu po někom. Takový jed, že půjde za Tybaltem pod kytičky. A pak se ti uleví, jak pevně doufám. Najděte muže, co jede do ručí. Namíchat ale chtěl bych jej sám. Já chci mít jistotu, že Romea co nejrychleji uspí. Po jeho těle toužím. Chci je mít jak odplatu za tělo Tybaltovo. Ty namícháš jed, já ho doručím. A rozmysli si, cože chceš. Zda polepšovnu, nebo klášter. Doma už zůstat nemůžeš. Teď za mnichem. Snad najde pro mne lék. Když ne, smrt vyléčí můj zármutek. Bůh naše srdce spojil s Romem a naše ruce spojily ty vaše. Vy máte, otče, věk i zkušenosti. Dejte mi proto rychle moudrou radu, jinak svár mezi mnou a beznadějí. To soudí tahle dýka. Zemřu rád. Klid, synu. Věděl bych, jak z toho ven. Možná bys podstoupil, co si jako smrt, než klášter nebo polepšovnu přijal.
Ten lék ti dám, budeš-li mít dost odvahy ho vzít. Jen mluvte, otče, se vším souhlasím. Jdi domů, tvař se smířeně, všem řekni, že do kláštera půjdeš. Tady máš lahvičku. Než půjdeš spát, vypiješ tenhle výtažek a hned pocítíš chlad a silnou ospalost. Tak se ti zcela vytratí i dech, nebudeš jevit známky života. Svaly ti zcela ochrnou a budeš celý chladný a tuhý, jako bys byl mrtvý. A v této vypůjčené masce smrti zůstaneš celých 42 hodin, pak vzbudíš se jak z příjemného spánku. Když opat ráno přijde za tebou, aby tě vzbudil a do kláštera odvedl, nalezne tě mrtvého. A potom, jak je v naší zemi zvykem, v tvých nejkrásnějších šatech a na marách tě odnesou do starobylé hrobky, kde leží všichni z rodu Capuletů. Mezitím Romeo z mých listů zví o našem úmyslu, přijede sem a až se probudíš, budeme oba s tebou. A téže noci tě Romeo unese do Řečkovic. Nesmíš se však bát. O strachu nemluvte a dejte mi tu trest. Tu máš. Když budeš silný, vše se zdaří. Bůh s námi. Díky. A s Bohem, otče. Co když se ale v hrobce zbudím dřív, než Romeo mě přijde zachránit? Z té představy jde na mě děs a hrůza. Já se tam dole přece udusím. Až v té odporné a děsuplné kopce se probudím, až s kostmi svých prapředků si budu hrát, až Tybalta vyrvu z jeho rubáše, nezačnu třeštit jak šílený. Romeo, připím ti na zdraví. Ani to s ním nehne. Chce si naspat do zásoby, viď? Podejď, ne? Máš recht. V klášteře se brzo vstává. A nebo že spí jako zabitý. Vstáváme. To si šel lehnout v těch nejlepších šatech. No musím ho vzbudit. Pane, můj ty bože, pomoc, pan umřel, že já se vůbec narodila. Pomoc? Ne, to chce loka. Pane, milost paní! Proč vyvádíš? Já to snad nepřežiju. Co? Tady? To nepřežiju.
Mé dítě jediné. Můj živote. Prober se, zbuď se, nebo umřu taky. Opatrně tu, kde vězíš, Juliane? Umřel. Mrtvý je, to nepřežil. Je mrtvý, mrtvý, mrtvý! Pusteme k němu. Je celý studený. Hudy má stůle. Krev v něm neproudí. Tyhle ryty už dech dávno opustil. Já to jsem nepřežil. Hrůzný den. Půjdeme. Novic je připraven. Na cestu, z níž se nikdy nevrátí. Smrt námi přebrala, tady leží. A vše, co mám, po mně zdědí smrt. Univerzální dědic všeho živého. Mohu-li věřit neskutečným snům? Čekají mě jen samé dobré zprávy. Baltazar nese zprávy z Kénigu. Tak co? Jak se má Julian? Máš pro mě dopisy od Navřince? Už je mu dobře. Takže není slep. Tělo spí sladce v hrobce Kapuletu a jeho duše žije s anděli. Já viděl, pane, jak ho pohřbívají. Pak jsem tryskem odjel za vámi. Juliana. Promiňte, že vám nesu smutné zprávy, dělám jen to, co jste mi nařídil. Jezdy, ne! Já nepřijmu svůj osud. Dopisy od Vavřince ode mě nemáš? Ne, ani jeden. Dnes večer budu spát s tebou, má lásko. Vím, jak to udělám. Smrtelný jed, jak lék mi srdce zhojí. S Julianem v hrobce budem navždy svoji. Znám lékárníka, bydlí kousek odtud. Ozvi se! Jsi tam, bratře Františkáne? To bude určitě hlas bratra Jana. Buď vítám z Děčkovic. Co Romeo? Neseš-li od něj dopis? Dej mi ho. Hledal jsem na tu cestu společnost bosého bratra z řádu Františkánů, jenž v Řečkovicích navštěvuje choré. Jakmile jsem jej však nalezl, městský hygienik v domnění, že jsme byli oba v domě, v němž začala řádit prasečí chřipka, nepustil nás už z toho domu ven. Kdo tedy dopis donesl Romeovi? Nemohl jsem jej doručit. Zde je. Chtěl jsem jej poslat alespoň zpátky tobě, ale vše marné. Tak se báli prasečí chřipky. Nešťastná náhoda a nebezpečná. Nebyl to pouze zdvořilostní dopis. Byly v něm důležité pokyny. To zdržení je neblahé. Běž, rychle, sežeň mi někde páčidlo a přines mi ho sem. Moc tě prosím, bratře Jene. Co nevidět jsem zpátky s páčidlem? Teď musím za ním do kopky jít sám.
Julián přijde k sobě do 3 hodin, bude mi vyčítat, že Romeo nedostal zprávu o tom, co se tady stalo. Zkusím hned napsat znovu do Řečkovic. Juliána schovám tady. Bůh s námi. Zaživa zavřený být s mrtvolami. Tenhle dopis vem a zítra brzo ráno ho nezapomeň předat mému otci. Teď baterku. Životem ručíš mi za to, že nebudeš mi bránit v tom, co právě dělám. Já půjdu, pane. Je to ruším. Přátelskou službu prokážeš mi tím. Ty tlamo krvavá, ty mordo smrti. Spolkla si právě nejkrásnější sousto na zemi. Vypáčím ti čelesti a do chřtánu tě nacpou zákusník. Proč jsi tak krásný, můj drahý Julián? Poslední pohled dopřiju svým očím. Poslední obětí svým pažím. Rtům poslední polibek. Jen z pečetí tu věčnou smlouvu s nenasytnou smrtí. Můj krutý průvodce, můj lodivode, k útesům veď mě, o něž roztříštím tu chatrnou bárku, jíž se říká život. Na lásku připijím. Lékárník nelhal. Smrti krásně hlíbá jeho jed. Ty hroby, ty hroby, polám si o ně nohy. Buď se mnou, svatý Františku. Mám strach, že se tu stalo něco neblahého. Těšte mne, oče.
Kde je Romeo? Slyším nějaký hluk, synu. Pojď rychle pryč z tohoto doupěte smrti a moru a záhrobního spánku. Vyšší moc, na níž jsme všichni krátcí, nám skřížila plány. Pojď pryč, tvůj muž ti leží mrtvý u nohou. Pojď, Juliane, schovám tě v klášteře u milosrdných bratří. Pojď, mám strach tu zůstat déle. Nepůjdu nikam, raději jede sám. Rovnou svírá vrcela hvíč. To jet mu vidím pomoh na věčnost. A vypil ho až do poslední kapky. Na mě nic nenechal. Lakomec. Narty tě políbím. Snad kapka jedu mě vyléčí a pomůže mi zemřít. Už jdou, tak honem. Ještě, že máš dýku. Tady tě schovám.
Budete to tam dozadu? Vypadu, Vendo, dostaň! Tady, rozhodná! Vendo!